A čau lidi, je to můj první song a doufám, že se vám bude líbit. Kdyby se vám líbil, tak dejte na Facebook nějaký lajky, please. Je to můj první song, tak jedem. Jestli si chceš půjčit dneska moje Nike, tak budeš muset dávat kamarády tak nějaký lajky na Facebook. Na Facebook. Aha. Jo, možná nosíš boty se značkou DC, ale nesedíš celý den u PC jako já. Aha. 9. 2013, to jsem já. Jo, za chvíli už budu vycházet a budu se po svý zahradě procházet. Budu si libovat, jaký to byl dobrý rok. Oproti minulým roku to byl dobrý pokrok. Aha, jo, tvrdíš, že jsi objevil Ameriku a já ti říkám, že tě potopím jak na lodi Titaniku. Aha. Když si přivedu domů nějaký kámoše, tak jim říkám, neníčte mi nábytek, neveďte mi domů žádnej dobytek, jo. Proto jsem radši venku a rapuju, a nebo taky, jo, nebo breakuju. Přichází nová éra, umím ještě fléra. Jo, je to můj nový song. Doufám, že se vám aspoň trochu líbil. Jestli ne, tak nevadí, natočím lepší. Jo, všichni prodáváte za 15 korun na auku ty vaše hračky. Jo, já tady nebudu poslouchat pořád ty vaše sračky. Mám na starosti jiný věci, než poslouchat vaše keci. Jo, mám na starosti jiný věci, než poslouchat vaše keci. Aha. Jo, ty na mě tady teď z okna máváš a pak mi peníze dáváš. Jo, kež by se to někdy stalo. To se asi nestane.